Zdravím všechny u našeho druhého videa ze serveru Minecraft známý, je tady zase mnou Pulec. Čau. A dneska se asi podíváme na Pulcový hotel, nejspíš. A nějak mu to tam dáme do provozu. No. Teď jsme teda u mě doma, tady. Teď jsme strašně naštvaný kvůli tomu na ten server, protože se nějak bugnul a úplně nám smazali všechny věci, co jsme měli vlastně včera. Takže tady se takhle dostavím. Tak. Tady svítí hezky. Mně se vůbec nechce, kámo, dneska dodělávat ten. No. Ej, krátka se dělají z plotu, že jo? A ze dřeva. Teda, no, z plotu a ze dřeva. Tam máš strčit to dřevo. Doprostřed. Doprostřed a dolů. Doprostřed a dolů veprostřed. Když to chápeš. Co? Doprostřed a dole veprostřed. Tak nic. Ty to je píčovina. No tak já se tě zeptám jinak, máš vrátka? Ne. Tak neudělej. Nebo tě mám na zadek. To ne. Jo, přesně tak. To neuděláš. Jo. Nevěřím. Dělej rychle, jsem skoč, potřebuji vrátka. Tak se vykrafti. No. Tak já ti to řeknu vlastně, jako máš klávesnici s číslama, jo? Tak ti řeknu, kam dáváš dřevo. No. Takže 5 a 2, abych ti to řekl. No. No, tak tam dáš dřevo a na 6, 3, 4, 1, tak dáš tyčky. Ale ty jsi tady. Radši. Takže já půjdu na Warp Admin Shop. Budu si koupit asi další melouny. Tak, tady melon. Za 600 je 32. Co tady chybí? Všechno. Ale... Tak a je to. Už mám dodělanou melonu. Budu dělat enchanting místnost. Jo? Já se musím přesunout sem, ty varo. To já bych asi, já nevím, co bych šel dělat. Ach jo, já možná bych šel těžit, ale nevím, moc se mi do toho nechce. Jsem nejist. Můžeš mi pomoct za to, mám ho vybavovat. A co potřebuješ? Já už právě taky nemám toho materiálu, jako jsem měl včera, což je celý ten problém. Ty krás, jsem to včera už měl hotový, ty on jsem to zase takhle podělal. A hej, a tím pádem tam jsou ty diamanty.
Hele, Hej, když to je 2 bloky od toho enchantovacího, dává to tomu něco. ne, jenom jeden. To musí být. Ty. Na tom druhém bloku tomu, jako na druhém bloku už musí být knihovna. Hej jo! Hej, já jdu pro ty diamanty, kámo. Nepamatuješ se asi, kde přibližně byly, viď? Ty jsi znal jenom cestu. Ty jsi mě tam portoval přece. Já nevím, jak je ten warp. Ty krás. Warp Loiza. Ne, to by mohlo, ale jo, já ho tam udělám. A jen co si udělám nějaký lopatičky, aby se tam mohl dokopat. Ale to bylo, jak jsem tady vykopal tu díru, ne? Jo, ty to vlastně nevíš. To vidíš potom ve videu. Co jsem mohl kouknout na to video? A pak to. A pak... tak jo, tak to tady je. A ty diamanty asi taky. Protože teď jsem spadnul tam, kam jsem neměl. Ale je to docela škoda, ty diamanty by se hodily znova. Protože nikdo si nás spadnul do lavy. Ještě, že takovýho neznám. Jak mám udělat knihovnu? Eh, na 4, 5, 6 dáš knížky a na ten zbytek dáš to dřevo. A ne tyčky. Ne. A jo, nějaký uhlí. Kolik? 28. Tak. Kámo, já už jsem to... Když jsi naposledy hrál to GTAčko? Včera. Já naposledy asi před týdnem, před 2, ty vado. To je hrozný. Já určitě budou vlogy, až budeme na škole v přírodě, že jo? Jo, tak to To bude budou. každý den. Jak dlouho tam jsme? 14 dní nebo týden? 14 dní, ne? Nevím, vůbec nevím. Oh. Si asi vypnu mikrát. Jo, je to i ten tady. Já to nebyl. Pšš. Tak jo. Kurva. No. OK. Teď jsme nějaký warp doly, jo, tak warp doly. Ale půjdeme na warp. Zkusíme... Houba. Kdo to tady udělal? Houba. Mazec. Od tačky. Opušťáš. Hej, počkat, já si potom vemu silktač a tady půjdu potom vytěžit. A chtěl by to ty krávy. Počkej, jsou tady mushroom krávy. Jak jsou daleko asi od mýho baráku? Ještě se můžu dostat potom. Žádný mushroom krávy tady nevidím. Já si asi udělám, ne, neudělám. Nic jsem neřekl, ale jak ty krávy. Nebo kdybych věděl aspoň, jak se dělají krávy, že jo? Jako myslím mushroom. Houbičky, kdo pak vám dá hlas? Tatínek, maličký, nebo děda mráči. Kdo to je? Proč nemá skin Herobrina, když je to Herobrin? Kam bych asi měl jít? Nemáš na tuto akci oprávnění. Ani na tuto? Ne. Takže půjdem.
Seny. Chtěl jsem jít sem. Jsem si chtěl něco XPít, tak budem zabíjet tady ty šunkofleky, viď? Pojď. Taky. Ty taky, ty taky. No pojď sem, no jo, my si jako ještě budeme, já umím lítat. Tak a jako všichni pojďte sem hezky. Tak udělám sedvar. Sedbar. Když tak pak se můžeš padnout na schovku, jestli chceš. Na schovku. No napiš warp schovka. Tady zabijem endermany. Bacha, jsou to endermani. No nazdar. To je docela baví zabít endermany, když vůbec netuší, jaká by je. Urab. Ne, na upravení na use. Co to je? Co dělal? Skříň. Vidíte to taky, nebo to vidím? Co to je? OK, block. Co jsi říkal? Jsem dělal enchanting místnost. Tak jo. Mám enchanting, pak mám udělanou, co mi říká. Už mám udělaný skříně, skoro. No. A to máš u čeho? U toho prvního toho, jo, patra. No, na druhý já nemám matroš. Ne, už hlavně nemám peníze na druhý. Ještě je tu rozmnožím ty ovečky. Tak jo, a pěkně, ale musíš. Aby se to líbilo i jim. Jak dlouho natáčíme? To já jsem tu zase nestop. Tak cca. 10-15 minut, nevím, Tak čekaj, fakt si nevím. a jak dlouho to chceš udělat? To je jedno. No, pro tebe jo, možná, ale pro mě ne. No tak to se ptej sebe, ne, jak dlouho to Tak chceš čekaj, dělat. jak já si to teď vypnu a zjistím, kolik máme nahráno a pak jdu zpátky.